Ahoj, já jsem Jirguš, studuju psychologii a vítám tě u tohoto videa, kde si společně vysvětlíme oborový test na Filozofickou fakultu Masarykovy univerzity. Ještě než začneme, můžeš dát odběr tomuto kanálu. Pokud se na psychologii hlásíš, tak potom už ti neuniknou žádná další videa, která můžou zvýšit tvé šance na přijetí. Třeba vysvětlení dalších testů na další fakulty. Jak už jsem zmínil, vysvětlíme si oborový test na Fildu do Brna. Jedná se o test z roku 2018, což už je poměrně dávno. Ale je to test, který má tato fakulta zveřejněný na svém webu jako oficiální ukázku přijímaček, ukázku toho oborového testu, který se na tuto fakultu píše. A můžu potvrdit, že opravdu typově ty úlohy, které jsou v tomto testu, se velmi podobají těm, se kterými se můžete setkat v těchto letech. Zároveň i pokud se nehlásíte přímo na Fildu do Brna, tak ty otázky můžou být velmi podobné těm, s jakými se můžete setkat třeba do Olomouce, do Prahy a kamkoliv jinam, kde se píšou oborové testy. Oborové testy často neobsahují jenom psychologii. Může tam objevit třeba i filozofie nebo biologie. Samozřejmě záleží vždycky, co uvádí ta daná fakulta na svém webu. Filozofická fakulta Masarykovy univerzity to má nastaveno tak, že kromě psychologie je tam také biologická část, biologický oddíl, jako součást toho jednoho testu. To potom předám slovo Filipovi, který studuje lékařskou fakultu a vysvětlí vám biologickou část tohoto testu, který spolu budeme procházet. Té psychologie je tam o něco víc než biologie. Ta biologie je trošku v menšině. Tento test, který budeme procházet, to měl nastaveno tak, že za správnou odpověď se přičítal jeden bod a za chybnou odpověď se odečítalo čtvrt bodu. To znamená, že bylo potřeba si promyslet typování, aby potom náhodou člověk nepřišel o nějaké body, nebo respektive, aby to pořádně zvážil, jestli mu to za to stojí. Napadá mě, že pokud si to chcete procvičit co nejlépe, můžete si vždycky, když tam bude otázka ještě bez správné odpovědi, zkusit toto video třeba pauznout a odpovědět podle sebe. A potom se můžete podívat na moje vysvětlení a na to, jak má být daná otázka zodpovězena správně. První otázka zní, mezi gestaltistické zákony nepatří. A teď jsou nějaké možnosti, zákon podobnosti, zákon uzavřenosti, zákon konkrétnosti, zákon společného osudu, anebo možnost nevím. Tak mezi gestalt zákony nepatří zákon konkrétnosti. Těch gestalt zákonů je několik. Tady je potřeba si dát pozor, když se to učíte, že na většině webů nejsou ty zákony vyjmenovány úplně všechny. No, těch zákonů, jak už jsem zmínil, je několik a často jich tam je třeba 5, 6 a jinde je zase 6, ale třeba 2 jsou tam trošku odlišné. Jo? Takže je fajn podívat se na víc zdrojů a zhromáždit si těch zákonů co nejvíce, jak jich bylo popsáno, protože skutečně jich je víc než většina nějakých webů nebo třeba obrázků, kde jsou nějaká schémata toho, jak ty zákony fungují, vysvětleny, tak na těchto obrázcích právě typicky nebývají ty zákony úplně všechny. Toto je otázka, která se v přijímačkách vyskytuje opravdu často, takže je dobré to znát. Zákon konkrétnosti neexistuje. Jo? Zákon uzavřenosti, podobnosti nebo společného osudu jsou známé gestalt zákony. Zákon podobnosti říká, že nějaké jevy v tom percepčním poli, zkrátka v tom, co vnímáme, které jsou osoby podobné, tak je máme takovou tendenci vnímat jako jeden celek nebo nějakou jednu kategorii. Potom zákon uzavřenosti říká, že máme tendenci vidět nějaké uzavřené tvary. I když třeba úplně uzavřené nejsou, tak náš mozek má tendenci si je dotvořit do nějakých jako dokončených uzavřených tvarů. A zákon společného usudu říká, že jako jeden celek nebo jednu skupinu máme tendenci vnímat takové nějaké tvary nebo právě objekty, které nějakým způsobem směřují stejným směrem. Tak to, když to vysvětluji verbálně, slovy, tak se to nedá tak dobře představit. Určitě doporučuji podívat se už na zmiňovaná různá schémata nebo obrázky. Dá se to jednoduše vygooglit. Takže zákon konkrétnosti nepatří mezi gestalt zákony. Komplex méněcenností je jedním ze stěžejních termínů. Můžete si pauznout, pokud si to takto se mnou procvičujete. A jinak správně je samozřejmě Alfred Adler, kterého řadíme mezi hlubinné psychologii, nebo taky někdy tomu říkáme dynamické psychologii, zkrátka mezi pokračovatele psychoanalýzy a takový širší pojem by mohl, respektive takové širší
širší kategorizace by říkala, že Adler je součástí té psychoanalytické školy, je to nástupce Freuda a ten konkrétní směr, který Alfred Adler založil, je takzvaná individuální psychologie. Jo, ale je to právě součást těch psychoanalytických, nebo taky někdy říkáme hlubinných, nebo taky dynamických směrů. A méněcennost a komplex méněcennosti je určitě důležitý pojem k Adlerovi. Bobo-Dole experiment byl zaměřen na sociální učení se násilnému chování u dětí, rozvoj tzv. Teorie mysli s věkem dítěte, schopnost lhát ve stresové situaci, vztah k panence jako náhradnímu vztahovému objektu u dětí z ústavu. Bobo-Dole experiment, který provedl Albert Bandura, se týkal právě sociálního učení. Albert Bandura byl autorem takzvaného sociálně kognitivního pohledu na osobnost a hodně důležité pro něj bylo sociální učení. On vlastně popisoval to, jak to sociální učení vůbec funguje a říká, že to sociální učení je velmi významné pro utváření osobnosti a utváření našeho chování a podobně. A právě toto dokazoval i ten Bobo-Dole experiment, který byl zaměřený právě na sociální učení se nějakému násilnému chování u dětí. Bobo-Dole v překladu je panenka Bobo, takže v tom experimentu figurovala ta panenka Bobo. Tady na toto se dají najít krásná videa a taky krátká, dá se to zkouknout rychle na YouTube, takže určitě doporučuji, pokud tento experiment neznáte, můžete se na to podívat a budete vědět přesně, o čem je řeč. Publikace obsahující systém klasifikace nemocí a jevů s nimi spojených, která je platná pro evropské zdravotnictví, se v češtině označuje zkratkou MRI, MKN, CGI nebo WHO. Jedná se o MKN, mezinárodní klasifikaci nemocí, anglicky je to International Classification of Disease, aktuálně platí 10. revize, ale postupně přecházíme už na 11. revizi, teďka je takové období přechodu, ale pro účely přijímaček ještě je potřeba čerpat z té 10. revize. Takže když se učíte nějaké typologie různých onemocnění psychických a tak dále, tak pro vás to nemusí být ani nějak matoucí, protože všechny zdroje na internetu, kurzu a podobně jsou vždycky z té 10. revize. V Americe se používá DSM, to je diagnostický a statistický manuál těch různých mentálních poruch. A to se taky občas objevuje v přijímačkách, takže DSM. A teď je platná DSM-5, 5. revize tohoto diagnostického statistického manuálu. Co platí o Milgramově experimentu? Takže tady máme další významný sociálně-psychologický experiment. A možnosti jsou: experiment zkoumal příslušníky kmenů, které do té doby nebyly v kontaktu s moderní civilizací. Za B, jeho výsledky výrazně přispěly k pochopení podstaty lidského vnímání. Za C, v rámci experimentu bylo využito klamání zkoumaných osob o pravém účelu výzkumu. Za D, experiment se odehrával v prostředí simulované věznice. Tak, a tady je správně C, protože tam opravdu docházelo ke klamání. Tady opět vás odkážu na videa na YouTube, nebo o tom se dá krásně přečíst v nějakých článcích na internetu. Pokud tento experiment neznáte, tak se můžete podívat, jak tento experiment probíhal. A takový spoiler je, nebo vy, co to znáte, určitě víte, že tam docházelo k tomu, že ti herci, kteří byli součástí experimentu, dostávali elektrické šoky a ti účastníci si mysleli, že jsou to skutečné šoky, nebo minimálně ti psychologové se snažili, aby ti účastníci si to mysleli. Potom z pozdějších zkoumání už dnes víme, že někteří účastníci to prokoukli, ale právě tam docházelo k tomuto klamání, že se jedná o skutečné elektrické šoky, ale ve skutečnosti ti herci jenom hráli a nebyly to opravdové šoky. Možná by se to mohlo plést tady s tím Dčkem, který je taky významným sociálně-psychologickým experimentem. A to je experiment, který provedl ne Stanley Milgram, ale provedl ho Philip Zimbardo. A jedná se o významný experiment, takzvaný Stanfordský vězeňský experiment. Ten se v přijímačkách taky často objevuje. Už tady máme další otázku, která se ptá, jaký je vztah mezi halucinací a iluzí? A možnosti jsou: halucinace nemá na rozdíl od iluze reálný základ.
Iluze je vždy projevem závažnější psychické poruchy než halucinace. Iluze je specifickým typem zrakové halucinace. Iluze není projevem patologie, naopak. Halucinace je vždy projevem psychotického onemocnění. Tak. Správně je, že halucinace nemá na rozdíl od iluze reálný základ. No, to je to rozdělení. Iluze i halucinace jsou takzvané poruchy vnímání, tedy poruchy toho, jak vnímáme svět okolo sebe, jsou to nějaké odchylky od toho, jak by to mělo fungovat normálně. A ty iluze právě mají nějaký reálný základ. Někdy sem řadíme právě i nějaké zrakové iluze, které běžně používají třeba různí kouzelníci, iluzionisté a podobně. Ale zároveň ty iluze můžou být taky produktem nějakého onemocnění. Jo? Může k ním docházet. Typicky u těch psychotických onemocnění stává se to, jo? Že nějaké reálné, skutečné vjemy si vykládáme nějakým způsobem špatně. U těch halucinací to nejsou ani skutečné vjemy. Tam dochází k tomu, že vidíme třeba něco, co tam absolutně není, jo? Že ten nemá žádný reálný podklad toho, že bychom skutečně koukali na nějaký ten objekt. Ale zároveň ty iluze, ale občas ani ty halucinace nemusí být znakem nějakého psychického onemocnění. Jo? I halucinace se můžou objevovat třeba u nějaké silné spánkové deprivace a podobně. Takže je to něco, s čím se i během života setká spousta třeba i zdravých lidí. Jo? Je to něco běžného. Samozřejmě, když to už je ve velké míře, tak obojí i ty iluze, i ty halucinace jsou typicky příznakem nějakého psychického onemocnění. A tady u těch poruch vnímání nebo potom poruch myšlení, což jsou bludy, tak to je typické pro ty poruchy psychotického spektra, jako jsou různé typy schizofrenie nebo schizoafektivní porucha, porucha z bludy a podobně. Který z následujících psychologických směrů je nejstarší? Jeho vznik je datován před rokem 1900. Behaviorismus, psychoanalýza, transpersonální psychologie, kognitivní psychologie, nebo zase ta možnost nevím. To je psychoanalýza. Jo, ona je skutečně jedním z úplně nejstarších těch směrů v rámci psychologie. Konkurovat by možná mohla elementová psychologie Wilhelma Wundta. A skutečně ta psychoanalýza je jedním z těch nejstarších přístupů. Jak se jmenoval slavný experiment, v rámci kterého byla u malého chlapce vyvolána podmíněná reakce strachu z bílého králíka a následně pak i jiných zvířat a věcí? Tak a možnosti jsou studie malého Edmunda, studie malého Johna, studie malého Alfonse, studie malého Alberta. Tak a správně Dčko, studie malého Alberta. Vím, že tady u Ačka je to překlep, nemá to být studia, ale studie. A správně je to Dčko. Jedná se o Little Albert Study, kterou provedl behaviorista John Watson se svojí asistentkou a později manželkou. Jednalo se o velmi, velmi neetický výzkum, ale je to proslulý výzkum z dějin psychologie. Je to něco, co pro přijímačky je potřeba znát. A pro takové otrlejší povahy určitě se dají najít videa na YouTube, kde se můžete podívat, jak toho Alberta strašili. Jak už jsem zmínil, bylo to hodně neetické, ale můžete se podívat, ta videa jsou dostupná a potom si to třeba lépe zapamatujete. Otázka číslo 9. Jak se nazývá druh paměti, ve které ukládáme autobiografické vzpomínky vázané na konkrétní čas a konkrétní místo? Možnosti jsou procedurální paměť, pracovní paměť, epizodická paměť nebo epistemologická paměť. Tak, správně epizodická paměť. Kdo už to znáte, tak víte, že epizodická paměť je součástí deklarativní paměti, takže paměti, kterou můžeme dobře verbálně vyjádřit, respektive ty vzpomínky, které jsou uchované v této paměti, umíme dobře verbálně vyjádřit, třeba ty vzpomínky na různé epizody z našeho života. A právě ta epizodická paměť uchovává různé vzpomínky na epizody, na nějaké
na nějaké události z našeho života, třeba když jsme šli poprvé do školy, nebo když jsme se učili jezdit na kole, cokoliv takového, určitě vás napadne spousta příkladů. Potom součástí té deklarativní paměti je ještě semantická paměť, která uchovává fakta. Procedurální paměť je součástí nedeklarativní paměti. To jsou ty vzpomínky, které velmi složitě popíšeme slovy. Jedná se typicky o nějaké dovednosti, třeba ježdění na kole a podobně, kde samozřejmě dá se to nějakým způsobem popsat, jo, jak se jezdí na kole, ale přece jenom tu svalovou paměť a ty pohyby jsou velmi náročné, tak to verbalizovat vlastně. Jo. Jedná se o něco, co je uchováno spíš tak jakoby intuitivně v tom těle, právě jako procedurální znamená, že to nějaké procesy, nějaké právě dovednosti, jo? Takže to je nějaká dovednost, kterou můžeme někomu vysvětlit, ale je potřeba to několikrát trénovat, než ten člověk opravdu bude umět dělat. Takže to je ta procedurální paměť. A potom pracovní paměť je samozřejmě nějaký typ krátkodobé paměti, tam těch dělení je víc, jak se na pracovní paměť nahlíží. Někdy je ztotožňovaná s tou krátkodobou pamětí, někdy nikoliv. Ale jedná se o krátkodobou paměť, něco, co uchováváme v paměti v řádech sekund, maximálně nižších minut. Takže epizody z našeho života by takto byly velmi rychle ztraceny. Epizody z našeho života jsou součástí dlouhodobé paměti. Epistemologická paměť je jenom distraktor na to, aby vás zmátla psychologii, pokud vím, nic takového neexistuje. Epistemologie je součástí filozofie a je to věda o poznání, o poznávání. Taky se jí někdy říká gnoseologie. Otázka číslo 11 se nás ptá, která z následujících osobností není řazena mezi představitele humanistické psychologie? A. Maslow, C. Rogers, G. Alport, B. F. Skinner, nebo zase ta možnost nevím. Tak jedná se o Bruce Friedricha Skinnera, který byl, teďka mě můžete doplnit, pokud to víte, byl behavioristou. Abraham Maslow, Carol Rogers i Gordon Alport, tak je můžeme radit k humanistické psychologii. Další otázka. Podle kterého autora jsou instinkty Thanatos a Eros klíčovými lidskými motivy? Aristoteles, S. Freud, V. Wundt anebo Galén? Správně Sigmund Freud, který říkal, že se jedná o nějaký pud smrti, to je ten Thanatos, a pud nějakého života, to je Eros. A říkal, že to jsou pudy, které všichni máme, nějaké ty základní instinkty, a oni jsou neustále v konfliktu, protože smrt je protikladem toho života. Takže je to součástí té psychoanalytické teorie, toho psychoanalytického pohledu na osobnost, tak jak jej představil Sigmund Freud. Další otázka se nás ptá, co je podstatou modelu vývoje Erika Eriksna? Ačko, lidé procházejí ve svém životě 8 geneticky podmíněnými psychosociálními krizemi. Péčko, podstatou lidského vývoje je střetávání procesu asimilace a akomodace. C. Jediným zásadním obdobím vývoje je rané dětství, kdy dochází k utváření nevědomých struktur a většiny osobnosti, přičemž nesprávným vývojem může dojít k fixaci na dané stádium. Za D. Klíčovým faktorem vývoje jsou podmínky prostředí a mechanismy učení. Správně je Ačko, to je ten Eriksnův model vývoje. Jedná se o takzvaný lifespanový model. Jo, je to model, který lifespan znamená, že se týká celého života. Ono často, ta vývojová psychologie v minulosti se koncentrovala hodně na to dětství, ale vývojová psychologie už modernější a tak, jak ji chápeme dnes, se zabývá vývojem člověka od početí, takže od toho úplně prenatálního vývoje až úplně do smrti. Jo, že ty vývojové změny probíhají neustále. A právě Erikson byl tady jeden z těch průkopníků, pardon, k tomu se dostaneme za chvilku, jedním z průkopníků tohoto lifespanového vývoje, kdy představil teorii, která je opravdu od toho, ne úplně početí, ale od toho narození až úplně do smrti. A právě popsal různé krize, se kterými se máme za úkol vyrovnat.
tady ty jeho konflikty a ty ctnosti, které pokud ten konflikt vyřešíme, tak ty ctnosti, které získáme, je potřeba umět pro přijímačky. Často se na to ptají i konkrétně. Tady tato otázka je fajn pro zopakování, protože tady ty ostatní možnosti odpovídají jiným vývojovým teoriím nebo jiným pohledům na vývoj člověka. Bčko by odpovídalo Piagetovi, Jeanu Piagetovi, který popsal ty procesy asimilace a akomodace. Cčko by odpovídalo, můžete se zkusit zamyslet komu? Jedná se o psychosexuální, pardon, psychosociální Eriksonův vývoj, tady by to byl psychosexuální vývoj podle Sigmunda Freuda. A Dčko by odpovídalo behavioristickému pohledu. No, je to takový behavioristický pohled na vývoj člověka, protože se tam zdůrazňuje právě to prostředí a učení. 14. otázka se nás ptá. Rozšířená psychodiagnostická metoda, používaná ke zjištění IQ skóru u dospělých jedinců, má zkratku ROR, MMPI, Weiss a nebo TAT. Tak musím říct, že tady to, že použili ty zkratky, myslím si, že je docela nárok, že to není vůbec lehká otázka. Myslím, že vylučovací metodou se na to ale dá odpovědět. Jo? Jedná se o Weiss. Správně je Weiss, což je test inteligence, respektive zkratka toho testu inteligence. Já jsem zmínil tu vylučovací metodu, protože ROR, MMPI a TAT jsou opravdu testy, které pro přijímačky je velmi dobré znát. Ten Weiss test, Wechslerův test inteligence je fajn znát, ale opravdu už je to něco odbornějšího. Takže, ale právě i když to neznáte, tak tady by to tou vylučovací metodou šlo. Ale po dnešku budete znát i ten Wechslerův test a budete vědět pro další přijímačky, pro další testy. Tak, co se týká těch zkratek, ROR je Rorschachův test. Takové ty klasické skvrny, které je potřeba znát. Rorschach je projektivní test. Dalším projektivním testem je TAT, což je tematický a percepční test. Jehož autorem je Henry Murray. A to je taky fajn znát pro přijímačky. MMPI je takový dlouhý dotazník, jo, tam jsou opravdu stovky otázek. Je to Minnesota Multiphasic Personality Inventory. Obvykle používáme dva, MMPI 2, jako číslo té verze. Ne, že by byly ty testy dva, ale že to je druhá verze toho MMPI. A je to dotazník, který se často používá v klinické psychologii pro případně zjištění nějakých možná poruch osobnosti, o takovou orientaci, jakou poruch osobnosti by ten pacient mohl mít. Ale taky se využívá někde jinde v psychologii. Můžeme tím zkrátka testovat osobnost, nějakou tu strukturu naší osobnosti. A potom ten Weiss teda je zkrátka Wechsler Adult Intelligence Scale. Je to Wechslerův test inteligence pro dospělé, takže je to odpověď na tu 14. otázku. 15. otázka se nás ptá. Prožívání emocí může být spojeno s vnímáním vlastní fyziologické aktivace. Jak se odborně tento druh percepce nazývá? A možnosti jsou reprezentace druhého řádu, viscerální percepce, mentální projekce a fyziologická atribuce. Tady je správně viscerální percepce. Proč? Protože viscerální znamená útrobní. Jo? Možná znáte takzvané viscerální receptory, což jsou receptory, které je nějaká taková biologická vůvozovka zařízení, která nám dávají informace. A právě tím, že jsou viscerální, tak z vnitřního prostředí. Jo? Receptory máme jako součást smyslu, takže nějaké zrakové, sluchové receptory, nebo součástí pohybového aparátu ve svalech, to jsou proprioreceptory. A potom ty viscerální receptory jsou ty útrobní receptory. Jo? To znamená, že opravdu receptory v rámci toho těla. A ta viscerální percepce nám umožňuje vnímat třeba tu fyziologickou aktivaci, protože to opravdu něco takového útrobního, něco v rámci těch procesů v těch našich orgánech. Jo, to útrobní může být takové záludné slovo a znamená to, že to týká orgánů a toho opravdu našeho vnitřního prostředí. Ona ta viscerální percepce, respektive vnímání těch útrobních informací není úplně snadné. Vlastně většina těch informací je i nevědomá.
z našich orgánů jdou neustále informace do našeho mozku, co se týká třeba okysličení krve, jo, toho, jakou mám třeba hladinu cukru v krvi. Prostě těch informací je spousta, ale většina z nich je nevědomá. Jo, takže i říkáme, že ty informace z toho viscerálního prostředí jsou především nevědomé, ale právě nějakou tu fyziologickou aktivaci, to, že jsme takový excitovaní, nabuzení, to si můžeme všimnout. Jo? Je to právě druh té viscerální percepce. 16. otázka se nás ptá, zase se týká emocí, a říká, co je podstatou James Langeovy teorie emocí? Ačko, kognitivní hodnocení výrazně ovlivňuje charakter výsledné emoce. Bčko, druhy emocí, které lidé v určitých situacích prožívají a chování vhodné pro určité emoce jsou kulturně specifické. Cčko, autonomní aktivace a možná i další tělesné změny diferencují emoce. A Dčko, emoční reakce jsou založeny na procesech podmiňování. Správně Cčko. Ono je to docela složitá formulace, jo, že autonomní aktivace a možná i další tělesné změny diferencují emoce, ale tato teorie James Langeova říká, že nejdřív dojde k nějaké reakci v rámci těla, až potom vzniká ta konkrétní emoce. Klasicky to můžeme říct jako, že když si vezmeme třeba, že se bojíme nějakého medvěda a buší nám srdce, tak v pojetí této teorie emocí by to fungovalo tak, že řekneme, že se bojíme, protože nám buší srdce. Ne, že nám buší srdce, protože se bojíme. Jo? Ta teorie předpokládá, že nejdříve dojde k té autonomní aktivaci, k nějaké té reakci, která je specifická pro dané emoce. Bude to jinak vypadat pro strach, jinak vypadat pro smutek, pro radost a pro mě. A na základě té reakce toho těla dojde k prožívání té komplexní emoce. A když říkám komplexní, tak tam je samozřejmě nějaký ten prožitek, něco si myslíme a nějakým způsobem se chováme. Jo? Ale nejdřív dochází právě k té autonomní aktivaci. To je podstatou té James Langeovy teorie. 17. otázka. Jak se označuje zbavení se emoce jejím intenzivním prožitím? Tak, tady je to katarze, to je správná odpověď, sublimace a potom i ta substituce jsou obrannými mechanismy a introjekce. Introjekce je taky typem obranného mechanismu. Takže vlastně tady všechny ty distraktory jsou obranné mechanismy, které jsou tam proto, aby nás rozptýlily. A tady se jedná o katarzi. 18. otázka. Pokud psychodiagnostické metody dávají opakovatelné konzistentní výsledky, svědčí to o jejich empirické validitě, konstruktové validitě, reliabilitě, aplikabilitě. Tak můžete si promyslet, co byste dali jako správnou odpověď. A jedná se o reliabilitu. Reliabilita je nějaká spolehlivost té metody. Jo? Říká nám to, jak je ta metoda spolehlivá. Tu reliabilitu můžeme měřit různě, ale typickým příkladem je třeba takzvaná test-retest reliabilita, která předpokládá, že ten test by měl mít stejný nebo velmi podobný výsledek, když to u toho člověka zopakujeme po nějaké době. Samozřejmě pokud se u něj nezměnilo to, co měříme. Jo, ale když měříme třeba nějaký osobnostní rys po pár měsících, tak ten rys by se neměl výrazně u toho člověka změnit. Jo, třeba aktuální prožívání radosti se samozřejmě může změnit, ale osobnostní rysy nepředpokládáme. Takže když ty výsledky jsou velmi odlišné než u toho původního testování, tak právě ten test říkáme, že nemá dostatečnou tu reliabilitu, jo, že není dostatečně spolehlivý, protože toho člověka změřil jinak, i když vlastně ta jeho vlastnost by se neměla jakoby změnit do té doby. 19. otázka. František občas zažívá těžko zvládnutelné stavy, které jsou charakteristické pocity derealizace a depersonalizace a strachu ze ztráty kontroly, výrazným podcením, bušením srdce a bolestmi na hrudi. Občas se přidá i nevolnost. Tyto stavy neklidu jsou pro něj těžko vysvětlitelné, neboť nejsou vyvolány žádným specifickým podnětem.
Jakou poruchu František nejpravděpodobněji trpí? Akrofobií, bipolární afektivní poruchou, respektive tady je tam jako bipolární poruchou, panickou poruchou, obsedantně kompulzivní poruchou. A nebo zase ta možnost nevím, tak co byste odpověděli? A je to C-čko. Takže chválím, pokud to máte správně. Jedná se o projevy panické poruchy a to, co je popsáno tady v tomto odstavečku, tak popisuje takzvané panické ataky, nebo taky někdy říkáme panické záchvaty. A když člověk tyto panické záchvaty nebo ataky má velmi dlouho a pravidelně, takže mu to opravdu velmi komplikuje život, tak se jedná o panickou poruchu. Jo, to, že člověk zažije třeba jeden nával paniky nebo pár těch návalů paniky v nějakém krátkém období, tak ještě bychom nemuseli říct, že se jedná tady o tu panickou poruchu. A jak už jsem zmínil, když to nějaké dlouhodobé a intenzivní, tak se jedná o panickou poruchu. Akrofobie je typem specifické fobie. No a tady můžete vidět vlastně, že to je v rozporu s tím předposledním řádkem, kde se píše, že se nejedná o žádný specifický podnět. Jo, takže akrofobie, specifická fobie, to fobie nebo strach z výšek, bipolární porucha, nebo jak jsem říkal, bipolární afektivní porucha, je porucha nálady, kdy se střídají fáze deprese a fáze mánie, takže to není ani úzkostná porucha. Obsedantně kompulzivní porucha patří mezi úzkostné poruchy, tak jako třeba ta panická, o které se teďka bavíme. Jo, takže to jsou stejná kategorie poruch, ale jedná se o něco jiného. Ta obsedantně kompulzivní poruchy se objeví nějaké vtíravé myšlenky, které způsobují úzkost a my ty myšlenky nějakým rituálním jednáním zaháníme. Takže si třeba v hlavě odříkáme nějakou modlitbu, nebo když nás napadne, že jsme nenechali zavřené dveře, tak je jdeme zkontrolovat. Jo, když třeba odejdeme z domu a nezamkneme, to je takový typický příklad. To se nám stává každému občas, ale když se takto člověk vrací už třeba po 20., tak právě to je příznakem třeba té obsedantně kompulzivní poruchy. 20. otázka. Co neplatí o konceptu tendence k aktualizaci? Autorem konceptu je Carl Rogers. Celý proces aktualizace je možno chápat jako sociální dění, prostřednictvím ostatních se stáváme sami sebou. Podstatou je tendence k naplnění nebo uplatnění všech schopností organismu. Tento koncept hraje důležitou roli v takzvané terapii zaměřené na klienta. A tady se nás ptají, co neplatí, jo, co je nesprávně. A nesprávně, a v tomto případě tady správně, protože je to správná odpověď na tu otázku, je Bčko. Celý proces aktualizace je možno chápat jako sociální dění. Prostřednictvím ostatních se stáváme sami sebou, což není pravda. Není to jenom sociální dění. Samozřejmě ostatní tam můžou být nějak zahrnuti, ale to tvrzení, že prostřednictvím ostatních se stáváme sami sebou, není to, jak ta sebeaktualizace je popisovaná. Jo? To C-čko hezky vystihuje sebeaktualizaci, která říká, že podstatou je nějaká tendence k naplnění nebo uplatnění všech schopností organismu, jo? Nějakých všech našich schopností. A právě Ačko, Bčko, a respektive Ačko, Cčko a Dčko platí. A správně by bylo to Bčko, protože to je ta možnost, která neplatí. 21. Na základě experimentů s naučenou bezmocností navrhl M. Seligman, Martin Seligman, kognitivní teorii, která vysvětlovala vznik. Teďka jsou tady nějaké psychické poruchy. Za A schizofrenie, za B autismu, za C demence, za D deprese. Správně deprese. Ta teorie naučené bezmocnosti, naučené bezmoci, je teorie, která se právě týká vzniku deprese. Hodně mluví o tom, jak potenciálně by ta deprese mohla vznikat. Je to jedno z možných vysvětlení, ale dodnes se používá. Autorem je Seligman. A tato teorie říká, že když právě ten Seligman dělal nějaké pokusy i na zvířátkách a všiml si, že když se jim bude dít něco zlého a oni nebudou schopni nic udělat s tím, aby to odvrátili, tak úplně rezignují. Jo? A on si všiml, že úplně rezignují, i když potom už by měli možnost to zvrátit, že se změní ty podmínky, tak oni to už nebudou ani zkoušet, protože se právě naučí tu bezmoc, jo? Jak je to přímo v názvu té teorie. A tak to právě tato hypotéza říká, že by mohla vznikat deprese. Tak možnost respektive otázka 22.
V rámci psychodynamických teorií byly definovány obranné mechanismy, který z následujících mezi ně nepatří. Vytěsnění, reaktivní formace, konfirmace, racionalizace. A nepatří mezi ně konfirmace. Jo? Vytěsnění, reaktivní formace nebo taky reaktivní výtvor a racionalizace jsou klasickými příklady těch obranných mechanismů. Podobně jako těch gestalt zákonů, těch obranných mechanismů je docela hodně, a právě v různých zdrojích nejsou uvedeny všechny, tak je fajn se podívat do více zdrojů. A taky se někdy liší trošičku to názvosloví, jo? Třeba reaktivní formace nebo taky reaktivní výtvor se tomu říká, tak tím se nenechte zmást. Je to prostě jiný překlad nebo jiný název, ale není to špatně. Používá se to a je fajn znát vždycky víc těch názvů pro různé ty koncepty, jednak obranné mechanismy. Někdy i těm gestalt zákonům se říká jinak nebo různým dalším věcem. Jo, typicky mi třeba teďka napadá attachment od Johna Bowlbyho, tak tam je víc názvů těch jednotlivých attachmentových stylů, respektive těch vazbových stylů. A to je fajn znát, protože ty různé fakulty používají různé učebnice a různé terminologie, tak aby vás to třeba nepletlo potom a věděli jste, že ano, to je tohle, jenom se tomu říká jinak. Tak, možnost, respektive otázka, otázka 23 se nás ptá, co neplatí o hypnoze. Za A, více než 50% osob je vůči hypnoze vysoce rezistentních. Za B, její využití může urychlit terapeutický proces. Za C, hypnozy je dosaženo směsící uvolnění a přesvědčivých sugestcí. Za D, hypnoza bývá využívána k významnému snížení vnímání bolesti. A zase se nás ptají, co neplatí. Tady všechno od Bčka dokonce je pravda, neplatí Ačko, které říká, že 50% je vůči hypnoze rezistentních. To, když člověka můžeme zhypnotizovat, když to lze, tak tomu říkáme, že ten člověk je hypnabilní a ty čísla se trochu různí, ale vždycky se udává, že to je poměrně výrazně víc než těch 50%. Takže rezistentních, tedy nehypnabilních, většina zdrojů udává například 25%, jo, že je velmi těžko nebo vůbec nelze je u nich toho hypnotického stavu dosáhnout. Jo, okolo těch 25%, ale různí se to, ta čísla. Ale 50% je moc. 24. Se nás ptá, k léčbě těžké závislosti na opiátech se používají látky působící mechanismem modulace opiátových receptorů. Existují dva základní typy těchto léků, agonisté a antagonisté. Agonisté se váží na opiátové receptory. Vyvolávají příjemné pocity a snižují touhu po opiátech. Která látka patří do skupiny agonistů? A možnosti jsou naloxon, antabus, metedrin, metadon. Správně je metadon, což je látka, která se používá k takzvané substituční léčbě závislosti na některých látkách a ona právě se váže na ty podobné receptory, takže je to jakoby náhrada v úvozovkách, náhrada té návykové látky, ale máme menší rizika zdravotní a používá se tak v podstatě, že ten člověk přejde na ten metadon a potom přechází nebo se snaží jakoby postupně abstinovat. Takže je to taková jakoby fáze přechodu. Zajímavý je třeba i antabus, který se používá při léčbě závislosti na alkoholu. Na to by se někdy mohli zeptat, to už jsou takové specifické věci, ale u přijímaček se to občas může objevit. A antabus je lék, který s alkoholem interaguje velmi nepříjemně, takže když ti lidé pravidelně užívají antabus a užijí alkohol, tak to vyvolá velmi nepříjemné pocity a bolesti břicha. Jo, v podstatě okamžitou kocovinu, velmi silnou, takže se to využívá jako takové odstrašení v úvozovkách, aby ten člověk neužil ten alkohol. Samozřejmě to není nic, co by ti lidé užívali nějak jako bez svého svolení. Oni ten antabus užívají záměrně, aby když by došlo třeba k nějakému zkratu a podobně, jo, tak aby byli chráněni. Je to nějaká forma terapie, která se používá. Naloxon je typ protilátky, která se používá, respektive
nějakého protijedu, abych to řekl přesněji. Je to nějaký lék, který se používá jako protijed. A metedrin je název pro metamfetamin, což je pervitin, takže je to jenom jiný název tady pro tuto látku. Tak, můžeme jít dál. A 25. otázka zní. Petr po dobu 2 let používal telefon s operačním systémem Android a nyní dostal k narozeninám nový iPhone s operačním systémem iOS. Ačkoliv je velmi technicky zdatný, ovládání nového telefonu mu zpočátku činí velké potíže z důvodu odlišnosti systému. Jaký termín by pro popis situace použil kognitivní psycholog? A možnosti jsou za A. pozitivní transfer, za B. retrográdní amnézie, za C. proaktivní interference, za D. zpětné maskování. A správně je C. proaktivní interference, což je pojem, který říká, že nějaké předchozí informace narušují pozdější učení. Jo, takže to je přesně tady ten případ. Předchozí znalost toho jiného systému narušuje znalost toho nového systému, protože se nám to prostě nějak plete. Opakem by byla retroaktivní interference, což znamená, že novější informace narušují ty předchozí. Takže tady je správně to C a můžete si zapamatovat i tu retroaktivní interferenci. Retrográdní amnézie je taky pojem, který je důležité znát, a to je vyloženě ztráta paměti. Typ ztráty paměti. 26. Nejmenší vidělitelná část slova, která je nositelem věcného či gramatického významu, se označuje za A fonem, za B syntaktická jednotka, za C grafem, za D morfem. Správně je morfem, a to je právě krásně definováno tady v té otázce, jo, že je to nějaká nejmenší vidělitelná část slova, která už nese nějaký význam. Jo. Důležité je znát i fonem, což je nejmenší část produkce řeči, která se týká těch vyslovitelných jednotek. Takže to je nějaká nejmenší vyslovitelná část. Grafem je nejmenší část, kterou jsme schopni napsat. Nějaký ten základní symbol úplně. Fonem je nějaký úplně ten základní zvuk. A syntaktická jednotka, to už se týká větné skladby, a to je nějaká jako základní složka právě té větné skladby. A v příjmačkách se nejčastěji objevuje fonem a morfem. 27. A je to otázka, která se nás ptá. Kognitivní psychologové v experimentech zjistili, že předchozí expozice jednoho podnětu může nevědomě ovlivňovat odpověď na podnět následující. Například slovo pes je rychleji rozpoznáno, pokud následuje po slově kočka, než když následuje po slově strom. Jak se tento jev nazývá? A možnosti jsou za A priming, za B facilitace, za C sugestce, za D generalizace a za E zase ta možnost nevím. Správně je priming, jo, a to je krásný příklad tady, který máme popsaný, jo, že se nejdříve ukáže slovo kočka, a potom slovo pes. Ten priming má víc typů a toto je konkrétně takzvaný semantický priming. Další otázka, 28, zní podle Gardnerovy teorie inteligence. Za A. Je možno IQ score odvodit jako podíl mentálního a chronologického věku. Za B. Je možno inteligenci definovat jako obecnou schopnost získávat informace a aplikovat je. Za C. Neexistuje jen jedna duševní schopnost, ale řada různých a vzájemně propojených typů inteligence. Za D. Je možno schopnosti rozdělit podle 5 druhů operací, 5 druhů obsahu a 6 druhů produktů. Správně C-čko, neexistuje jen jedna duševní schopnost, ale řada různých vzájemně propojených typů inteligence. Gardner je autorem teorie mnohočetné inteligence. Je to teorie, která v odborných kruzích psychologii není úplně akceptovaná, je docela kritizovaná, protože nejsou úplně kvalitní důkazy, protože skutečně by různé typy inteligence existovaly. On tam má typy inteligence jako třeba přírodní, jo, a podobně. Je jich opravdu několik. Ačko to je
popsání toho, jak Stern definoval výpočet inteligenčního kvocientu. Bčko je taková docela obecně přijímaná definice toho, jak nahlížíme na inteligenci. A Dčko je Guilfordův model inteligence, nebo tak Guilfordova teorie inteligence. 29. V rámci modelu pracovní paměti jsou rozlišovány různé součásti. Která součást do modelu pracovní paměti nepatří? Za A fonologická smyčka, za B vizuálně prostorový náčrtník, za C centrální exekutiva a za D eidetický registr. Správně je eidetický registr, který tady do tohoto modelu nepatří. Jedná se o model pracovní paměti, který představili Bedeli a Hitch. A právě Ačko, Bčko a Cčko jsou součásti toho, jak oni tu paměť rozdělili na ty dílčí části. Možnost 30, respektive otázka 30, který z rysových faktorů není řazen mezi základní dimenze osobnosti v rámci teorie Big Five? Za A otevřenost, za B svědomitost, za C psychoticismus, za D neuroticismus. Tak se můžete zamyslet, co nepatří do Big Five. A je to právě psychoticismus. Psychoticismus patří do té teorie toho, jak rysově nahlíží na osobnost Eysenck, a on tam má psychoticismus, extraverzi a neuroticismus, ale součástí Big Five psychoticismus není. A tím pádem máme hotovou psychologii a já předávám slovo Filipovi a on s vámi projde biologii. Ahoj, já jsem Filip, jsem student, teďka jsem dokončil čtvrtý ročník na Všeobecném lékařství v Brně na lékařské fakultě a dneska si společně vysvětlíme tady tyhle přijímačky z biologie. Tak začneme. První otázka se nás ptá na nádechové svaly. Máme vybrat takový nádechový sval, který mezi tady tuhle skupinu nepatří, takže není to nádechový sval. V tomhle případě bude ta správná odpověď Ačko, no, svaly přední stěny břišní, ty se skutečně mezi ty nádechové svaly neřadí. Břišní svaly nám třeba můžou pomoct s výdechem, v případě, že chceme fakt usilovně vydechnout, tak vlastně zatneme ten břišní lis, tím zvýšíme tlak v břiše a pomáhá nám to vlastně ze sebe ten vzduch vydechnout, ale při nádechu vlastně žádný efekt nemají. Ty ostatní svaly jako bránice, vnější mezižeberní svaly a ty skalénové svaly, tak se při nádechu můžou zapojovat. Bránice se zapojuje vždycky, vnější mezižeberní svaly a ty skalénové v případě, že chceme dýchat trošku usilovněji, nějaký usilovný nádech. Ten mechanismus, jak tady tohle funguje, tak je v principu takový, že se vždycky s kontrakcí tady těchto svalů zvětší hrudní dutina. Když se nám ta hrudní dutina zvětší, tak v ní bude klesat tlak a vzduch se potom pohybuje po tlakovém gradientu a jde vlastně z vnějšího prostředí do našich plic, které roztáhne. No, že ten mechanismus je vždycky stejný, akorát se zatíná jiný sval bránice. Hlavní dechový sval zase zatíná vždycky ty vnější a mezižeberní anebo ty skalénové v případě nějakého usilovného dýchání. Tak, dále potom máme vybrat shluk nervových vláken, který propojuje pravou a levou hemisféru mozku. Tady tahle odpověď bude B, corpus callosum. Corpus callosum je mozkový vazník, což si můžeme fakt představit jako část mozku, která je protkána vlastně nervovými vlákny a spojuje pravou a levou hemisféru. Takže mezi tou pravou a levou hemisférou najdeme takový mostek, který je spojuje. Ty ostatní odpovědi, tak corpus cavernosum, kavernozní těleso, to bychom našli v penisu, umožňuje erekci. Corpus striatum, to je v mozku, akorát to jsou takové okrsky šedé hmoty, hlouběji v mozku, takže není to šedá kůra mozková, ale jsou to vlastně součást bazálních ganglií více v hloubce. Do toho corpus striatum patří putamen a nucleus caudatus. A poslední Dčko, corpus luteum, nebo žluté tělísko, tak to vlastně najdeme ve vaječnicích během ovulačního cyklu ženy. Tak, otázka 33. Máme vybrat reflex nebo něco, co nepatří mezi reflexy novorozence. Obecně ty reflexy u toho novorozence mají tomu novorozenci pomoct v podstatě vnímat svoje okolní prostředí a zajistit si potravu.
Z toho, když se nad tím takhle zamyslíme, tak už nám hnedka vyplývá, že ten napodobovací reflex asi moc jako reflexem nebude. No, dítě, pro něho je důležitý zejména ten hledací a sací reflex, protože on vlastně hledá v podstatě prsní bradavku a jakmile ji najde, tak a přiloží k ní vlastně rty, tak se mu aktivuje ten sací reflex a začíná sát to mateřské mléko. Dále máme vybrat typický stresový hormon, což je Bčko, kortizol. Kortizol se nám vyplavuje úplně běžně v průběhu dne, o něco více se ho vyplavuje ráno, potom méně večer, ale v případě nějakého chronického dlouhodobého stresu se můžou vyplavovat mnohem větší hladiny, než je běžné. V takovémhle případě už ten hormon nemá žádné, nebo nemá takové žádoucí účinky, ale spíš se začnou převažovat ty účinky nežádoucí. Ty ostatní tak jsou inzulin. Inzulin je hormon, který snižuje hladinu glukózy v krvi, takže snižuje glykémii. Typicky se vyplavuje po tom, co něco sníme, takže dostaneme cukr do krve a potřebujeme ho nějakým způsobem zmetabolizovat, tak se vyplaví inzulin. Oxytocin je hormon, který způsobuje kontrakce dělohy, třeba při porodu. A GABA, kyselina gamma-aminomáselná, tak to je vlastně inhibiční neurotransmitter. Takže to není hormon. Dále máme vybrat neurotransmitter, který má významný vliv na náladu a jehož množství v mozku mu se může ovlivňovat při léčbě depresí. Obecně, když bude člověk léčit nějakou depresi, bude na to mít nějakou medikaci, tak ta medikace, jakožto jeden z hlavních mechanismu účinku, tak zvyšuje množství serotoninu, co zůstává na synapsích. Tady z toho nám vyplývá, že ten hormon nebo ten neurotransmitter, co tam máme, tak je serotonin. Teď máme vybrat, jak se jmenuje střední ochranná vrstva mozku. U toho mozku, tak tam si zapamatujeme, že ty vrstvy jsou tři. Na povrchu nebo nejvíce povrchově těsně pod kostí lebky, tak je tvrdá plena. Pod ní přímo na tu tvrdou plenu naléhá pavoučnice. Potom je subarachnoidální prostor, který je vyplněný mozkomíšním mokem. A přímo na mozku tak je měkká plena. Takže tady v tomhle tom případě ta prostřední je ta pavoučnice. Dále máme vybrat, který z vitamínů nepatří mezi vitamíny rozpustné v tucích. Vitamíny rozpustné v tucích máme čtyři a jsou to vitamíny A, D, E a K. Taková nějaká pomůcka, co vám může pomoci to zapamatovat, je třeba Deka. No, a ty ostatní vitamíny, tak ty potom jsou rozpustné ve vodě. Tady z těchto možností tam máme B6. No, vitamíny B, tak ty jsou rozpustné. C třeba taky a další. Dále máme vybrat, kde se nacházejí proprioceptory. Proprioceptory můžeme najít například ve svalech. Jsou to receptory, které v podstatě říkají rovnovážnému systému, jakou má naše tělo polohu. Můžeme je najít kromě svalů třeba i ve šlachách, buď to teda máme svalová tělízka nebo šlachová vretenka. A tady tyhle proprioceptory říkají v podstatě, jakým způsobem jsou ty svaly kontrahované nebo natažené. A ten náš rovnovážný systém potom dokáže vyhodnotit, jestli třeba na jedné noze stojíme více, jestli se třeba nakláníme na tu stranu nebo naopak. No a vlastně podle informací tady z těchto proprioceptorů to dokáže vyhodnocovat. Dále potom máme otázku na nadledvinky a ptají se nás vlastně na kůru nadledvinek, co produkuje. Kůra nadledvinek z těch možností, co tu máme vypsané, tak nám produkuje aldosteron. Mimo aldosteron bychom tam mohli řadit dále kortizol a úplně nejhlubší vrstva té kůry tak potom může produkovat androgeny, nebo produkuje androgeny, což jsou mužské pohlavní hormony. Tady u tohohle příkladu pozor, adrenalin se taky tvoří v nadledvinkách, ale ne v kůře, ale tvoří se ve dření. Takže tady bacha, nesplet si to.
Z těch ostatních tak máme tyroxin, což je hormon štítné žlázy, který stimuluje metabolické procesy, a dopamin je neurotransmitter, co najdeme v centrální nervové soustavě. Další otázka je na vlastně obratle. Máme tady otázku: atlas a čepovec se řadí mezi obratle jaké části páteře? Atlas je obratel C1, to znamená první obecně z obratlů, čepovec obratel C2. To C nám řadí, značí krční páteř. No, vertebre cervicales jsou krční obratle, z té latiny právě to cervicales, tak je to C, které se vlastně dává při číslování těch obratlů. No, jsou to úplně první dva obratle, začínáme od krční páteře, jdeme postupně níže, takže zakroužkujeme Dčko. Tahle otázka je poměrně jednoduchá. Máme vybrat správné latinské označení krvinek. Červené krvinky jsou erytrocyty, bílé krvinky leukocyty a krevní destičky trombocyty. Takže správná odpověď bude Bčko. Teďka naopak o něco těžší otázka, ta se zabývá embryonálním vývojem člověka. Když se vlastně ten zárodek zakládá, tak on je tvořený ze tří zárodečných listů. Z ektodermu, mezodermu a entodermu. A z těchto listů se postupně vyvíjí všechny orgánové soustavy. Teďka se nás ptají, ze kterého se vyvíjí konkrétně ta nervová soustava. Nervová soustava se vyvíjí z ektodermu. No, takže z ektodermu máme jednak třeba kůži, máme tam tu nervovou soustavu, některé části třeba oka, ucha, tak ty jsou právě z ektodermu. Z entodermu tak trávící soustava, močová soustava, z mezodermu svaly, kosti, a cévy a další. No a zrovna u té nervové soustavy tady pro přijímačky na psychologii je podstatný vědět, že to je z toho ektodermu, z toho vnějšího zárodečního listu. Teďka otázka na trávící soustavu, jaká kyselina se produkuje v žaludku. A poměrně zase jednoduchá otázka, produkuje se tam kyselina chlorovodíková, no, HCl. Tady tahle kyselina způsobuje, že v tom žaludku je při trávení nebývale kyselé pH. A to pH dosahuje hodnoty kolem 1 až 2, že prostě velmi kyselý, což pomáhá se štěpením vlastně proteinu na peptidy a s aktivací pepsinogenu na pepsin. Teďka máme vybrat tvrzení, které neplatí o mitochondrii a neplatí tvrzení C, že jejich funkce je produkce makromolekul pro biomembrány. Obecně mezi makromolekuly řadíme veliké molekuly, jakožto jsou třeba nukleové kyseliny nebo polysacharidy, a jejich tvorba nevzniká v mitochondriích. Hlavní funkce mitochondrie je zajistit energii, tvorbu energie, což dělá buněčným dýcháním. Takže Bčko, že jsou dýchací organely, ano, tam vlastně dochází k redoxním reakcím, kde vlastně redukcí kyslíku dochází tvorbě ATP, a v buňkách se jich nacházejí stovky až tisíce, tak to je taky pravda. Každá buňka jich potřebuje skutečně velké množství k tomu, aby toho ATP vytvořila dostatek. Dčko je taky správně, protože mitochondrie skutečně mají vlastní mitochondriální DNA. Ta se trošku liší, nebo trošku hodně liší od klasické DNA, co bychom našli třeba v jádře. A je to vlastně tak, že je to DNA v podstatě prokaryotního typu. To znamená, je tam jeden kruhový chromozom DNA, jak když by to byla nějaká prokaryota. No a poslední otázka, tak se zabývá genetickým onemocněním. Je to vlastně tady ten, podle tady tohohle popisu, v podstatě přenáší se to víceméně podle pohlavně vázané recesivní dědičnosti, to znamená, že to bude X vázané onemocnění, čímž nám to jako naznačuje, že tím budou častěji trpět muži. Obecně se to vyjadřuje typickými tělesnými rysy, kdy ten člověk, ten muž má úzký protáhlý obličej, může mít takové veliké uši, oči má poměrně dost blízko
u sebe a i různé deformity čelisti může mít. Zároveň má hyperextenzibilní klouby, to znamená, že ten rozsah pohybu v těch kloubech je větší při extenzi. No a zároveň je to provázené vlastně poruchou kognice, kognitivního vývoje, v podstatě až nějakou formou retardace, kdy je snížené IQ, obvykle kolem nějakých 50 bodů IQ. A tady tenhle syndrom typicky právě podle toho protáhlého obličeje a těch velkých uší a očí blízko u sebe, tak je syndrom fragilního X. No a to je pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost a vidíme se určitě zase někdy příště. Pokud se hlásíš na psychologii na Fieldu do Brna nebo i kamkoliv jinam, mrkni na naše přípravné kurzy, které jsme vytvořili tak, jak jsme to potřebovali my, když jsme se sami na psychologii hlásili. Tyto přípravné kurzy tě nepřipraví jenom na Fieldu do Brna, ale úplně na všechny fakulty psychologie v České republice. Na začátku videa jsem říkal, že na psychologii často nejsou přijímačky jenom o psychologii, ale jsou tam další oblasti, třeba ZSV, biologie nebo studijní předpoklady. A na toto všechno tě připravíme. Můžeš si vybrat variantu tu kurzu podle fakulty, na kterou se hlásíš, aby ses učil nebo učila ty předměty, které budeš přesně potřebovat. Kromě lekcí s lektorem nabízíme také e-learning, kde máš všechna témata pro přijímačky zpracovaná. Ze všech lekcí jsou taky záznamy, takže si je můžeš pustit zrychleně nebo se k ním zpětně vrátit. A e-learning je taky plný různých videí a testů k procvičování, aby se ti to dané téma co nejlépe učilo. Těch kurzů máme více variant. Můžeš se podívat na náš web edulio.cz, kde si můžeš vybrat varianty podle daných fakult, anebo třeba jenom samostatný e-learning, pokud preferuješ studovat takto samostatně. Ty varianty máme připraveny tak, aby opravdu každý si mohl vybrat takový kurz, který mu vyhovuje podle toho, jak se mu nejlépe učí.